Ahoj, děti. Pojďme se podívat na stranu 49, je nadepsaná E2 a začneme prvním cvičením. Jakéže má zadání? Vy si ho jistě již čtete. Ano, správně. Přečetli jste počítej, můžeš použít dopočítadlo. Tak podíváme se, co máme počítat. Aha, budeme objevovat nové příklady tady postupně očítat, pozor, tady budeme očítat do 10. Tak, jak to vypadá? 14 minus 4 rovná se 10, minus 1 rovná se 9. A když tato dvě čísla odečtu na jednou, 14 minus 5 tak mě vychází úplně stejný výsledek. No a dokázal jsem to i bez dopočítadla. Takže tohle bylo 14 minus, ještě jeden příklad na 15 minus. 15 minus 5 rovná se 10, minus 1 rovná se 9, opět. Takže když to odečtu na jednou, 15 minus 6 rovná se 9. Já si myslím, že jako ukázka to stačilo. Prosím, dokončete celé cvičení, no a za chvíli si ukážeme řešení a porevnáme si je. Výborně, tak to řešení zvětšíme, aby bylo dostatečně velké a viditelné. Tak, 14 minus 4 minus 1 rovná se 9, 14 minus 5 rovná se 9, tak to už jsme udělali společně, stejně jako 15 minus 6 rovná se 9 za přispění toho příkladu. 15 minus 5 minus 1 rovná se 9. Tak, 14 minus 8 rovná se 6, protože 14 minus 4 minus 4 rovná se 6. 14 minus 6 rovná se 8. Protože 14 minus 4 minus 2 rovná se 8, další příklad, který jste objevil, je 15 minus 7 rovná se 8, další 14 minus 9 rovná se 5, poslední řádek 14 minus 7 rovná se 7, 15 minus 8 rovná se 7 a 15 minus 9 rovná se 6. Tak, fajn, máme zde nové příklady a doufejme, že si je zapamatujete a pokud ne, nezapomeňte, že tady máte k dispozici ten rozklad.